Obrovské množství investic v obci Lužice za poslední období přispělo k rozkvětu obce. O všech proběhlých akcích i plánech jsme vám přinesli kompletní reportáž pod názvem Ohlédnutí za dobou covidovo-tornádovou se starostou Lužic. Jednou z těch největších akcí bylo vybudování Domu zdraví uprostřed obce. A je to tady. Dům zdraví byl slavnostně otevřen. Příběh začíná s novým zastupitelstvem, které po volbách v roce 2018 se ujalo své funkce a své role v obci. My jsme přebrali nějaký projekt, který tady byl ještě z minulého vedení a vztahoval se na rekonstrukci toho bývalého zdravotního střediska. My jsme zvažovali všechny plusy, minusy, všechny okolnosti. Nabízel se tady prodej celého toho areálu, takže jsme zvolili nakonec po nějaké diskuzi půlroční variantu, že ten projekt původní, to rekonstrukce, se opustíme, zakoupíme tady tenhle ten areál, tenhle ten pozemek a tady postavíme nový dům zdraví. Měli jsme předloženy nějaké varianty, které jsme vyhodnotili, nakonec zvítězila varianta společnosti Prost Hronín, kteří jsou autorem projektu tohoto zdravotního střediska nebo tohoto domu zdraví. My jsme samozřejmě nemohli absolutně tušit, co se stane v červnu minulého roku, kdy to zdravotní středisko bývalé bylo vlastně první stavbou v obci, která byla smetena, která byla poškozena a na základě vyhodnocení statického a technického to byl první objekt v obci, který se demoloval. To jsme netušili absolutně a lékaři se najednou ocitli ze dne na den vlastně jakoby na dlažbě, najednou museli hledat nové prostory, provizorní prostory a my jsme teda i hned, protože ten projekt jsme měli nachystaný, měli jsme z května 21 i stavební povolení. Takže my jsme se i hned pustili vlastně do zahájení těch prací a měsíc po tornádu došlo tady k poklepu na základní kámen a začala stavba. Ta v těchto dnech končí, takže my jsme teď ve fázi, že vlastně stavebně je to dokončeno. Nyní bude prostor pro to, aby se lékaři během zbytku září nebo nějakých 3 týdnů tady přestěhovali a začali normálně na základě nájemních smluv tyto prostory užívat a to zdravotní středisko nebo dům zdraví začal plně fungovat. Takže to, že jsme zvolili tuto variantu, se vlastně potom následně byla to náhoda, ale ukázalo se i v souvislosti s tím tornádem a s tím, co se tady stalo, se ukázalo jako prozíravé, ale bylo to skutečně, netušili jsme, co nás potká. Která firma Dům zdraví stavila? Byla to stavební firma Plus z Hronína, která, my jsme do té veřejné zakázky přihlásilo 10 firm, zájem byl skutečně obrovský. My jsme měli jediný kritérium cenu a ta nabídka firmy Plus byla nejnižší. Nebylo tam nějaké velké rozptily, ale byla nejnižší a protože to je firma tady z regionu dlouhodobě tady působící, dělala i nějaké dříve už nějaké obecní zakázky, takže vyzkoušena, takže jsme, řekl bych, s čistým svědomím a s vědomím toho, že to svěřuje firmě renomované, tak jsme zvolili tuto firmu. Co Dům zdraví přinese občanům? Celkově tady bude vlastně 7 ordinací, budou tady 2 zubní lékaři, bude tady praktický lékař, bude tady dětský lékař, bude tady gynekologie a jeden ten prostor bude využit pro služby pedikury a kosmetiky. Jeden prostor ještě máme volný, jednáme s nemocnicí, jsou tady zájemci, takže necháváme si trošku čas, nějak to trošku chvilku to vyhodnotíme a myslím, že v krátké době, já si myslím, že někde na začátku příštího roku může být rozhodnut a ten prostor může být obsazen, takže bude obsazen celý ten prostor. Kdy bude zahájen úplný provoz? To už bude taková, bych řekl, individuální záležitost po dohodě s těmi lékaři. Máme připravené nájemní smlouvy, záleží, kdy oni budou připraveni. Záleží i na tom, protože i oni musí splnit nějaké administrativní náležitosti, takže to už je spíš teď ve fázi takové technické a administrativní přípravy. Předpokládám, že by ten termín se neměl překlopit příliš daleko než na začátek října. Další významnou výhodou pro občany je umístění Domu zdraví uprostřed obce. Původní zdravotní středisko se nacházelo v průmyslové oblasti na kraji obce a dostupnost zejména pro starší občany byla obtížnější. Nový Dům zdraví je důstojným místem pro péči o zdraví občanů Lužic. Před budovou se nachází také fragment tornáda připomínající události června roku 2021. Je zde také dostatečný počet parkovacích míst přímo před budovou. Jak byla celá stavba financována? Financování této akce bylo vlastně, se skládalo ze 2 základních zdrojů. První ty zdroje byly obecní, to znamená obec platila projekční přípravu, platila následně věci týkající se autorského technického dozoru a dominantně ty finanční prostředky byly využity z veřejné sbírky po tornádu, kterou obec vyhlásila a pořádala. Takže my děkujeme všem těm dárcům, donátorům, kteří nám přispěli. Byly některé firmy, které přímo účelově
ty finanční prostředky dávali na tento účel pro potřeby toho domu zdraví. Pak byly firmy, které ty prostředky jaksi darovali bez nějakého určení, takže i jejich prostředky byly určeny, těch dárců bylo stovky. Skutečně všichni zasluhují naše poděkování, obdiv, a jeden z výsledků a dokladů, že ty peníze nebyly vyhozeny nebo že nepřišly v ní več, je právě tento dům zdraví, který bude to tornádo i s tou skulpturou, která tady je, připomínat.